Ahojky, já vás vítám u další recenze a dneska tady mám recenzi na knížku od Holly Bourne. To se může stát jen ve filmu. První, čeho si určitě všimnete, je ta nádherná obálka, která i mě okouzlila. Tahle knížka se odehrává v prostředí kina a jestli máte rádi filmy a rádi sledujete seriály, tak si myslím, že tahle knížka by se vám určitě mohla líbit. A za mě je to jedna z nejlepších knih, kterou jsem přečetla za rok 2020. Takže si ji pojďme teď představit. Já bych nejdříve ale chtěla poděkovat knihkupectví Knihcentrum, že mi knížku poskytli na recenzi. Na obálce jsou teda takhle pukonce kukuřice, popcorn a já jsem naprosto téhle knížce odolala a věděla jsem, že rozhodně si ji budu chtít přečíst. Tahle knížka je od autorky Holly Bourne, která u nás vydala už pár knížek a tohle je teda úplně první kniha, kterou já jsem zatím od ní četla. Knížka vypráví o hlavní hrdince Audrey, která studuje střední školu, je v posledním ročníku a doma to nemá vůbec jednoduchý, protože její matka prožívá smutný období, jelikož jí opustil manžel a odešel za jinou. Na právě Audrey to má velký dopad a ona se snaží právě z domova tak trochu utíkat, nebýt úplně doma, ale zároveň pomoci i své matce, protože její matka je teď na lécích a léčí se a snaží se z toho všeho zpamatovat. Bohužel se to ale moc nedaří a Audrey se rozhodne, že aby trochu rodině pomohla, tak začne dělat brigádu v kině. Ona teda začíná pracovat jako brigádnice a poznává tam právě sympatického mladíka Harryho, který jí ze začátku hodně okouzlí, jenomže ona se nechce znova spálit, protože dřív jí její přítel opustil a taky odešel za jinou a ona nevěří na lásku, nevěří na vztahy a nechce si připustit, že by nikdy mohla mít nějakýho kluka, který by jí takhle vstoupil do srdce. Jenomže všechno se změní, když Harry uvidí, jaký ona má talent, co se týče herectví a rozhodne se, že ji obsadí právě ve svým zombie filmu, který natáčí jen tak jako ve volném čase. Nečeká, že to bude nějak extra velký dílo, ale chtěl by právě, aby Audrey mu takhle pomohla a stvárnila zombie postavu. Ona doufala, že nebude moc Harryho potkávat, jenomže najednou, jelikož s ním pracuje a ještě natáčí film, tak se prostě mezi nima začnou rodit sympatie a Audrey se dostává do takový, bych řekla, šachovnice, kdy sama musí šachovat, aby vůbec nějak ukočírovala svoje pocity v sobě a aby dokázala sama sobě odpustit. Audrey teda začne pracovat společně s Harrym na filmu a všechno vypadá ideálně, začíná se mezi nimi rodit vztah, ale bohužel úplně tak jednoduchý to tady v té knížce není. A to bylo to, co se mi tady na té knize hrozně moc líbilo, že autorka se s náma jako čtenáři hrála a snažila se nás napínat, jestli oni nakonec budou spolu, nebudou spolu, jak to bude, jestli ta matka se dokáže dostat z toho, co všechno zažívá, a jestli Audrey teda dá šanci lásce. Mně se tady na téhle knížce líbilo, že jsou tu i různé otázky, nejen otázky, co se týče přátelství a lásky a tak, ale i dospívání, kdy tady vlastně sledujeme zároveň i tu bolest té hlavní hrdinky a ty její rodiny, jak ona na všechno sama nestačí a tak. A hlavně se tu sleduje i zajímavá linka, kdy vlastně vidíme, že otec je takový, že mu je to úplně všechno jedno, jaký to mělo všechno dopad na tu rodinu a Audrey je právě ta, která to tak trochu všechno schytává. Na začátku každé kapitoly jsou různý filmový kliše a já jsem se rozhodla, že vám tady jedno kliše přečtu, protože se mi to vážně moc zalíbilo a chtěla bych, abyste aspoň trochu měli přehled o tom, jak tahle knížka vlastně je postavená. Dobrý sex. Hollywoodu je první sex pokaždé úplně skvělý. I když se ti dva ještě pořádně neznají, neznají navzájem svoje těla, nevědí, co se komu druhému líbí.
Žena se vždycky udělá klidně jen ze soulože a nepotřebuje žádnou předehru předtím, než ho do ní muž strčí. Vždycky má sladěné spodní prádlo a podprsenka jde snadno sundat a nikdy se nestydí za svoje tělo. Nikdy se nepřikrývá peřinou od brady až k nohám, protože nechce, aby muž viděl její povislé břicho nebo celou litídu na stehnech nebo prostě jen proto, že je jí strašná zima. A klukovi nikdy neopadne erekce. Vůbec se mu vždycky hned postaví. Oba se pokaždé udělají ve stejnou chvíli, protože, jasně, tak to prostě v reálu funguje. A taky, teda, vlastně tuhle pasáž asi vynechám, protože nechci, aby si to pan Simons přečetl. Takže hlavní hrdinka vlastně si takhle jakoby píše útržky různých filmových klišé a sama je nadšenec do romantických filmů. Když říkám nadšenec, tak nadšenec. Audrey je pohlcena romantickými filmy, protože její matka filmy romanticky zbožňuje a ona je zároveň vůbec nesnáší. Nemá je ráda, jelikož si prostě žádnýho chlapa nedokáže připustit k tělu. Já si teda myslím, že si od téhle autorky určitě něco ještě přečtu, protože podle mě nasadila touhle knížkou laťku hodně vysoko a já bych chtěla, aby se o téhle knize víc lidí dozvědělo. Právě si myslím, že je ideální pro teenagery, který třeba ještě trochu tápou nad tím, jakým směrem se chtějí ubíhat a tak. Jak jsem říkala, tak Audrey byla nadšenec do filmů a do různých právě seriálu a já jsem si v tu dobu vzpomněla na to, jak já sama jsem chodila na dramaťák a jak mě to strašně bavilo. Vzpomněla jsem si na to, jak jsem se učila jednotlivé repliky a jak mi to hodněkrát nešlo. A díky téhletý knížce jsem se hodně dostala právě do toho, kdy já sama jsem takhle na dramaťák chodila. Jestli máte rádi filmy a seriály, tak podle mě tuhle knížku určitě nesmíte minout, protože na mě okamžitě dýchla právě tím prostředím kin. Dokonce i pár věcí z zákulisí jsem se dozvěděla, jak třeba Audrey uklízela a tak, tak jsem se dozvěděla, že prostě ty přední místa úplně nejsou nejlepší, i když se lidi třeba myslí, že je lepší sedět někde vepředu. Tak já jsem ta, která většinou v kině sedí vždycky vzadu a sama teda do kina tolik zase nechodím, ale myslím si, že si určitě brzo do kina takhle zajdu, pokud budeme teda mít tu možnost a chtěla bych teda zase se dostat do toho prostředí, protože tahle knížka byla vážně úžasná a já ji můžu určitě jenom třeba doporučit. Já jsem knížce teda dala nakonec 5 hvězdiček z 5, protože mě vážně hodně překvapila. Myslím si, že ten konec vás hodně dostane, ale myslím si, že pokud máte rádi takový příběhy, kdy ta láska není vždycky jenom očividná, tak by se vám tahle knížka určitě mohla líbit. Já osobně bych ji teda doporučila spíše teenagerkám, protože jestli tápou třeba ve vztazích a tak, tak si myslím, že tahle knížka by jim mohla určitě hodně dát. Já samotná jsem nad svým vztahem, co mám, hodně přemýšlela a díky téhle knize jsem si i dost věcí uvědomila. A vás taky takhle něco trkne do hlavy a budu ráda, když teda mi pak napíšete, jak se vám knížka líbila. Tohle je pro dnešní recenzi úplně všechno. Já vám děkuju, že jste se na tuhle recenzi podívali. Mějte se krásně a ahoj!